Tohle je akce největší v Německu, zaměřená na elektrokola, která se koná každoročně v Mnichově. Vítejte v Mnichově. Takže jsem právě tady absolvoval registrační proces na Cuba, chci si půjčit toho 155, toho 155. A v podstatě jsem vyplnil, jenom dotazník jsem vyplnil, dal jsem svoji občanku, tu si obsala, vyfotila si ji a mám teďka nějakých 30 minut na to, abych se s ním kolem projel a pojedu tamhle, až mi ho tady vydají, tak s ním pojedu tamhle na ten kopec, jak jsem vám říkal předtím, takže pojedu to vyzkoušet, dal jsem si sebou helmu, takže tu nepotřebuju půjčit. No a to je všechno, nic u nás nechtějí, žádnou kauci, vůbec nic, no, skvělý tady je to. Takže už mám kolo. Velmi dobře vybavený kolo s elektronickou sedlovkou, dálkově ovládaným řazením. Jsem měl asi blbě, protože to tady mají udělaný, aby se nepletli kola lidem, no, takže. Takže jedu teďka na kole 155 s Boschem. Krásně to tady mají všechno zahrazený, že jsem ani nesměj chodci. Tady tohleto kolo od toho Cubu tak má hodně předkopnutou vidlici. Cítit, je to takový hodně stabilní. Sorry. Tak to vyzkoušíme i tady v terénu. Dobrý. Na ten nejvyšší bod, vypadá to skoro, že je nejvyšší v Mnichově. Za mnou jsou vidět krásně panorama hor, Alpy, a jenom abyste si udělali tady obrázek o tom, jak je to velký. Takže takhle vypadá ta celá akce tady v tom prostředí pěkně. Tak jede to pěkně, hele, funguje to pěkně. Nevím, jestli to bude vidět, pokusím se to tam, ale podívejte se na to. Ta zadní stavba je prostě, podívejte se, jo. Doufám, že to je vidět, jo. Ta zadní stavba je měkká jako blázen, hele. To je, podívejte se, i tady dokonce jsou už odřený části, no, tak to mě teda moc nepotěšili, teda. To je teda měkoučký. Krásným designu. Krásně mlaku, ale ta zadní stavba je teda měkonká. To je hodně měkký teda, no. To je přímý váze, bych to obrousil okamžitě, to bych tam musel mít nějaký návleky, pak by o to drhlo, no, zvláštní. Takže teďka jsem si půjčil tady model od Simplonu a je to ten model, který je vybavený tím motorem, který má v sobě automatickou převodovku. Respektive tohle je teda model, který nemá automatický přeřazování, ale vlastně má elektrický řazení na páčce. A tady vidíte na tom, že vlastně dolů vede jenom, že vlastně dozadu vede jenom ten belt. Žádný řetěz, je to zajímavě řešený. Aha, už vidím, že to nespadne, protože tady je nějaká vodící linka uprostřed, takže to nespadne z toho. No a je to teda tohleto konkrétně nějaký karbonový model Hardtail, takový polocestovní kolo. A zkouším ten motor, protože ten motor se v kolech, které jsou v České republice, tak se vůbec neobjevují. Vlastně žádná značka ho tam, nebo aspoň o tom nevím, nemá. No a když se podíváte teda tady, tak tady je ovládání přípomoci, má to celkem vlastně 5 režimů nebo 4 režimy plus vypnuto. A pak je tady ještě přehazování té páčky na ty jednotlivé rychlosti.
No, takže zkouším, jak to jede. Zatím to má celkem odšťuch. Je teda pravda, že když nemám zařazeno úplně přesně, jak bych potřeboval, tak přijde, že ten motor je poměrně hodně hlučný, tak teď vezmu do kopců a uvidím, jak to jede. Takže teďka jedu na první stupeň, to znamená nejlehčí převod. A slyšíte určitě i vy, jakým způsobem ten motor je strašně slyšet. To je fakt šílený teda. Ale jako táhne teda pěkně, no. Takže teď jsem se vrátil. Vrátil jsem se na normální cestu, na co na tohleto kolo je samozřejmě určený. A tady už ten motor samozřejmě tak nekřičí. Ale čekal jsem to teda... No. Čekal jsem to teda tiší. Oproti tomu elektromotoru z Decathlonu, který nebyl vůbec slyšet, tak tohle o sobě teda jako dává vědět fest, no. Dobrý je, že si můžeš na místě přehodit rychlost na rozjetí, to je jako moc fajn, takže nemusíš protáčet kolo, ale teďka si pojďte poslechnout, jak to dělá ten hluk, jo. Simplon velmi dobrý kolo městský, musím říct velmi dobře obratný, řekl bych lepší než to z Decathlonu, který jsem testoval, můžete se podívat. Ale ten motor mě strašně zklamal teda tou strašně velkou hlučností. Jo, jako asi v nenáročném terénu to nebude tak hrozný, ale co se týká té hlučnosti, tak to mě zklamalo. Samozřejmě, jak jsem se s ním teďka bavil, tak prostě benefity, žádná údržba, žádný kolečka vzadu, mazání řetězu a tak dále, ale prostě je to hlasitý, hodně. Teďka jsem u Rocky Mountain a počul jsem si tady toho krasavce s tím jiným motorem zase, takže jdu to teďka zkusit, protože na tom jsem ještě nejezdil. Takže zatím první pocity teda musím říct, že trošku zklamaný tou hlučností toho motoru. A trošku jako i tou odpovědí. Čekal jsem to trošku teda jako živější, ale na to, že to má mít ten velký krouťák, tak to na mě tak teda vůbec nepůsobí a vyžaduje to teda opravdu hodně silný nohy. Nevím, jestli se to dá samozřejmě nějakým způsobem ladit, nebo ne. Ale nic moc teda. A jo, tak když mu dáš, tak táhne, to je... Jo, je to cítit. Rocky Mountain dělá pěkný hluk teda. Ale je to pochopitelný, protože to zpřevodování a to, kolik je tam použitých těch kladek, tak prostě asi hluk nějaký vydávat bude. A jinak teda se vyžaduje, aby opravdu jezdec do toho tlačil, možná se to nějakým způsobem dá ladit v té aplikaci, ale ta odpověď až ve chvíli, kdy opravdu do toho člověk šlápne, tak pak teda táhne. A ta síla je tam zná, to jako musím uznat, že jo. Ale ten hluk, tyjo, hele, nevím, asi by mi to vadilo, ale jako jinak, když šlápneš, tak fakt jede. Jinak tady mám takovýhle model, má to karbonový předek, hliníkový zadek, klasika, přepákování poměrně dobře osazený na Foxu 38, vzadu Fox, ten progresivně otočený tlumič. No, tak jo, takže dobrý a jdu zase na další. Takže tady u Fazovi jsem si učil teďka od Focuse Focus Jam.
Jinak jsem to tady procházel a jak jsem včera říkal, že mi tady chybí Canyon, tak mi tady chybí ještě víc značek, právě jako je třeba zastoupení Focusu, německýho Radonu, prostě takový ty klasický značky, který se specializují hodně na ty celoodpružený kola a myslím si, že to asi pochopitelný, že ty pak budou na takových těch akcích, které jsou někde v Rakousku a podobně, tady přece jenom je to hodně zaměřený na tu městskou cyklistiku, ale i tak je tady prostě spousta pohonů a myslím si, že těch značek opravdu na tom jednom místě je hodně, tak jedu pro jen toho Focuse. Řeknu vám, že jen co jsem na to nasednul, tak prostě hned prostě člověk cítí, jak to kolo je prostě obratnější, jak je lehký, prostě to je úplně neuvěřitelný. Takže teďka jedu fazou, nevím, jestli je nějak naladěná, nebo jestli je v nějakým setupu základním. Ale motor je krásně tichý teda. Když už jsem na tom jednou jel, tak tady mám možnost to vyzkoušet přece jenom v lepších podmínkách. Říkám hned, je prostě strašně znát, jak to kolo je prostě strašně obratnější o těch pár kilo a dělá to moc. Tak musím říct, že zatím teda jako hrozně příjemný kolo. A je tady ten malý výkon 60 Nm. No tak nebylo to jako s Rocky Mountainem teda, ale jel jsem to, no. Takže mám tady toho Focuse, je to Jam, myslím, že asi 8.8 podle té specifikace. Je to poměrně velmi dobře vybavený kus stroje. A tady je vidět ta nízká spodní rámová trubka, že je hodně dolů položená, ta zástavba je v podstatě tady, pak je tady baterka. Je to sice objemnější, než má třeba Trek, ale pořád je to v nějakých mezích únosnosti pro tyhle ty lehčí kola. Ten rám jako takový, musím říct, že působí hodně trabitelně, což mě překvapilo oproti třeba Trekovi. Opravdu to je jako šířka. Má i poměrně vysokou hlavu tady. Určitě mi je pohodlnější než ten Rocky Mountain, protože ten se mi zdálo, že měl poměrně nízký ten stack, tu výšku těch řídítek a připadal jsem se jakoby hodně dopředu, ale možná jsem měl fakt jako extrémně vysokou sedlovku, těžko říct, není to naleděný úplně jak přesně, ale tohle to mi teda sedlo asi trochu jakoby hned víc do ruky. Oceňuju teda to, že ten motor je opravdu tichonký, něco jako je TQ od Treka, který ho tam montuje. Ale samozřejmě nevýhoda těch kol je prostě malá baterka, no. Takže tady je poměrně tady pěkný sedlo nějaký od SQ Labu 611. Že teda má zadní stavbu taky z karbonu, to co samý má ten nový Cube, který jsem teda tady to kolo vyklonil v tom úplně toho, tak tady teda je jistá flexe taky. Tady je to vidět, ono to na té kameře asi nebude moc vidět, ale každopádně není tak veliká a hlavně ta stavba je mnohem širší, takže to kolo má kam uhybat. No. Jinak musím říct, že jízdně opravdu jako to kolo je opravdu velmi příjemný. Okamžitě mi sedlo, prostě to je takový to na tu první dobrou. A teď jak možná vidíte, tak mám vyplutej motor a ale na tom kole, byť to má takový poměrně velký široký gumy, tak se dá krásně teda jet, jo. Já jsem to teďka nedávno zkoušel s tím mým Mastodontem od Cube a nevím, co dělám špatně, ale tam to prostě nešlo. A tady to prostě jde. Jo, tady samozřejmě už je to do kopce, tak šlapu, ale je to prostě jako na normálním kole. Už teda musím říct, že to mám plný kecky, ale ještě jsem si tady u Treku půjčil Rail s Boschem, s novým smart systémem, tak ještě zkusím od toho Treku. No, takže tohohle Treka jsem si půjčil spíš kvůli, ne ani tak motoru, ale spíš kvůli tomu, jak se ovládá. Mně to zatím vypadá dobře,
se klikneme na turbo, to mi přijde, že je nějaký dospeedovaný, protože má velký dotočky na převodníku. Ale co mám přiznat, že sedneš na Boše, hele, a zaplet pámu za něj. Prostě ten motor je opravdu ve srovnání tady. Je to opravdu skvělý motor bez nějakého přehánění. A mám tady tenhle ten kousek kučený od Treku. Má to i karbonovou zadní stavbu. Hezký kolo, hezký vybavený. Akorát, že ten Trek je teda poměrně drahý, no, i když teďka na něj probíhají nějaký slevy. No, ale jinak je to dost drahý, ale jede to pěkně. Taky, sedlo mi hned do ruky to kolo. Jsem si šinul ještě takový dost podivný věci teda. Koukejte na to, jak tady mají vyřešené to opláštění, to zakrytování toho motoru, ale koukejte na to, jaká je tady šílená jáma. Tak jestli je to takhle originál teda, tak to vůbec to nechápu, jako, protože to je sběrač bordelu úplně neuvěřitelný. Nevím, jestli máte někdo rail a máte taky takovýhle kryt motoru a drží se vám to bordel. No, nevypadá to úplně jako dobře. Takže ještě jsem si půjčil u Stevensu, jsem si půjčil ještě ultralehký kolo, to teda úplně brutálně lehký. Já je tam zase motor od TQ, takový ten maličkej, s tou malou přípomocí, ale musím to vyzkoušet, protože ve stejném terénu tady testuju všechny ty kola, takže to srovnání je opravdu úplně jako exaktní. Tak jdu na to. Takže mám tady půjčený kolo od Stevensu s tím TQ motorem. A je motor, který vůbec není slyšet. No, do těchto těch pouštět se tady do toho nebudu. No ale když ho mám naplno, on bude asi ve výchozím nastavení, tak už cítím, že ty moje nohy to prostě potřebuje. Ale výhodou je neuvěřitelně nízká váha, teda musím říct, že bubnuje nějaký Hare Krishna, tyhle. To kolo je velmi lehký a opravdu nějaký ultimátně lehký tohle. Snad ještě lehčí než je to od Treku a řekl bych, že je to to nejlehčí, co jsem tady měl v ruce. Koukněte na to, jaký je to krásný červený karbon. Myslím, že to bude vidět v těch odlescích toho sluníčka. Je moc pěkný. A velmi lehonký to kolo, no. A tady je vidět ten motor TQ, jak je maličký. A mě na SX-u, ten bude mít větší sílu. Ale jo, zvládnul jsem to. Takže než to tady uzavřu, tak pocity z těch kol, za mě asi největší zklamání z motoru Rocky Mountain, za mě to bych se nepořídil. Pak jsem hodně vkládal naděje do motoru Pinion a ten mě teda zklamal taky tou svojí úplně brutální hustností, to na tom bych fakt trval jezdit nechtěl. No a asi největší překvapení, nejvíc mě bavilo asi Fazua, v kolu od Focusu a to musím říct, že to mě asi jako nadchlo dneska nejvíc. Od Treku ten model asi nic překvapivého a od Stevensu ten motor TQ je prostě slabý. Kolo jelo hezky, ale zatáčce se mi zdálo, že ta zadní stavba se taky tam různě vlnila. No a hlavně, co je teda jako zklamání největší, bych řekl, tak je ta zadní stavba u toho Cube v tom karbonu, protože to se prohybá úplně brutálně prostě, jako, jo. To musí přepracovat, protože to není možný, jako, na tom se nebude dát jezdit, to si probrousí člověk pneumatikou zadní stavbu. No takže takovýhle pocity, no.
A samozřejmě budu přemýšlet o tom dál, ale teď asi nejsem schopný víc toho ze sebe dostat. Tak doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, dejte mi like, jestli mi dáte odběr, tak budu taky rád a mějte se hezky a zase u dalšího videa. Ahoj.